Dobrý den, přátelé. Čína již mnoho let udivuje svou rozsáhlou výstavbou. Tentokrát bude řeč o nové silniční magistrále, která je opravdovou superstavbou. Číňané vybudovali superdálnici dlouhou 240 km s názvem Jaši. Její trasa se vine mezi vysokými horami a mohutnými horskými hřbety. V průměru se jí nadmořská výška na každý kilometr zvedá o 7,5 metru. Proto tuto dálnici pojmenovali jako rychloschody do nebe nebo nebeskou dálnici. V Číně se k silnicím chovají jako k důležitému nástroji pro upevnění státnosti. Věnují jim velkou pozornost. Tempo výstavby dosahuje 30 000 km víceproudých dálnic za rok. Technologie, uložení podkladu z betonových desek a její asfaltování zaručují 30 až 40 letou životnost. Stavební technologie přitom již jsou na takové úrovni, že Číňané byli schopni vybudovat rychlostní komunikaci v horách. Točitá linie Jaši se zvedá do oblak a některé úseky silnice řidiči projíždějí nad hlubokými propastmi. Silnice je dlouhá 240 km. Její oficiální název je Jaši, stála více než 4 miliardy dolarů a na její výstavbu bylo zapotřebí 5 let, přičemž na čínské poměry hodně času zabralo samotné projektování. Bylo nutné vypočítat zatížení na povrch vozovky vedoucí zónami častých aktivních zemětřesení. Magistrála se stala turistickou atrakcí, protíná malebnou část provincie Sichuan. Před mnoha miliony let se v této lokalitě odehrávaly složité geologické procesy. Probíhaly zde bouřlivé změny. Postupně se vytvářela dnešní neopakovatelná sichuanská příroda. Mimořádně hornatá oblast je zónou aktivních zemětřesení. To vše vyžadovalo od architektů čínské Skyroad novátorské řešení. Tento problém inženýři vyřešili tak, že polovinu délky této magistrály tvoří tunely a viadukty. Hlavní inženýr Skyroad Pan Li k tomu říká: výstavba moderních dálnic představuje z technologického hlediska velice složitý úkol. Musíme držet krok s rozvojem automobilového průmyslu. A při projektování povrchu vozovky a trasy je nutné vzít v potaz celou řadu faktorů. Díky dnešním luxusním automobilům jsou nároky cestujících vysoké. A proto silnice musí být projektované tak, aby zaručovaly plynulou jízdu a komfort odpovídající moderním luxusním autům. Proto jsme využili velké množství inovativních technologií a materiálů, což nám umožnilo například vytvořit nejdelší souvislé klesání na světě o délce 51 km se sklonem 3% a první tunel na světě s dvojitou spirálou. Jedním z největších problémů při výstavbě Skyroad byla její poloha v geologicky nestabilním regionu s výskytem zemětřesení. Silnice vede hned 12 různými seismickými zónami s mnoha tektonickými zlomy. To ovlivnilo nejen její konstrukci, ale také to znamenalo, že samotná konstrukce musí být dostatečně pevná, aby odolala případným živelným pohromám. Během výstavby docházelo k častým sesuvům půdy, což velmi znesnadňovalo stavební práce. Magistrála je jedním z nejvelkorysejších a nejneobyčejnějších projektů na světě. Najdete na ní 270 viaduktů a 25 tunelů. Celková délka tunelů činí zhruba 41 km. Dvojité spirálové tunely Ganghaizi a Tiazhaizi jsou prvními tunely na světě tohoto typu s malými rádiusy. Nibašanský tunel je jedním z největších hlubinných tunelů v Číně. Jeho hloubka dosahuje 1650 metrů. Jeho délka činí 9962 metrů v levé linii a 10 007 metrů v linii pravé. Tento tunel zkrátil cestu, která dříve trvala několik hodin a vedla kolem hor na pouhých 10 minut. Tunely a viadukty, linie vozovky jakoby se vznášely nad propastmi. Není divu, že se magistrála Jaši stala jednou z turistických atrakcí a pozoruhodností Číny. Řidiči musí projet 270 viaduktů a 25 tunelů přímo k hlavní atrakci, k trámovému mostu Labajin, který je perlou nové dálnice. Má jednu z nejvyšších mostních vzpěr na světě, vysokou 182,5 metru. Na rozdíl od ostatních velkých mostních vzpěr v Číně, nejvyšší vzpěry na mostě Labajin byly sestrojeny se 4 ocelovými rohovými sloupy, které byly vyplněny betonem a spojeny betonovými deskami. Vytvořili tak dutou skříňovou konstrukci.
Tato technologie výstavby byla použita poprvé na světě a představuje jedinečný projekt. Je zřejmé, že Čína tuto dálnici nevybudovala kvůli kráse. Skyroad zkrátila na polovinu dobu jízdy mezi Žendu a poměrně málo rozvinutou prefekturou Liangshan, což umožnilo významně zvýšit ekonomický potenciál celého regionu, který je známý díky pěstování čaje, ale také proslulého keramikou, květinami, hedvábím, pikantní kuchyní a divokými pandami. Obtížně přístupné horské oblasti provincie Sichuan byly odedávna vnímány jako symbol extrémní chudoby. Nedávno však místní orgány oznámily, že se všechny okresy zbavily nálepky chudoby. Podle jejich tvrzení 7 regionů v autonomní prefektuře Liangshan bylo poslední skupinou v provincii. Nyní se jim podařilo tento seznam opustit. Nutno připomenout, že Liangshan je domovem největší komunity, okolo 3 milionů obyvatel z celkového počtu 5. Hlásí se k etnickým menšinám. Oficiálně v Liangshanu ještě v roce 2013 žilo více než 800 tisíc lidí pod hranicí chudoby. V posledních 7 letech byla v tomto regionu provedena rozsáhlá kampaň zaměřená na rozvoj zemědělských lokalit. Bylo vybudováno přes 10 tisíc kilometrů silnic. Zhruba 350 tisíc obyvatel se přestěhovalo do nových bytů, postavených z finančních prostředků vlády. Významnou roli v rozvoji regionu hraje i nová dálnice. Číňané si uvědomují, že kvalitní silnice něco stojí, ale současně chápou, že absence silnic je výjde ještě dráž. Přitom umějí dobře počítat. Při výstavbě moderních dálnic využívají prověřené zkušenosti a nejlepší technologická řešení převzatá z německých autobán a amerických highway dálnic, nevyžadujících prakticky žádné opravy po dobu 35 až 40 let. A kde jinde než v Číně umí dobře studovat, přejímat, kopírovat a zavádět špičkové světové technologie. Zkrácení doby jízdy pro cestující i převoz zboží o pouhé 1% umožní zvýšit HDP země o 25%. Je to hodně nebo málo v situaci, kdy některé stagnující ekonomiky ve světě bojují o každé procento? To nutí i mnohé další země urychleně věnovat svou pozornost rozvoji kvalitní silniční infrastruktury a rychlostních komunikací zajišťujících rychlou přepravu. V současnosti je rychlostní komunikace Jaši považována za dálnici v horské oblasti s nejdrsnějšími přírodními podmínkami, nejkomplikovanějšími inženýrskými sítěmi a nejvyšším podílem technologií na světě. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud byste se chtěli svést po takové dálnici. Pište komentáře a brzy opět naschledanou.